čest u dalšího videa z Brawl Stars a dneska tady budeme vlastně už dodělat můj velký opening, který tady šetřím. Jo, ještě vám to neodkryju, kolik bude beden, ale bude jich tam celkem dost na mě, což budu celkem spokojený. A dneska tady těch 73 lístků utratíme tady do Big Gameu a budeme doufat, že budeme vždycky velký. Dáme to, budeme to dávat po 20, budeme to mít na 3 hry po 20 a na jednu po 3. Nebudu vůbec zdržovat, jdeme na to. Už bych to teďka chtěl dodělat, abych hypnul prostě ten jeden hodně velký bot. A potom to natočím už. Dneska je totiž neděle, zítra bude pondělí a zítra to budu točit. A chtěl bych mít prostě jakože hranici vynulovanou krásně a tady to se zrovna bude hodit. Safra. Takže vlastně tady teďka budem takhle hrát Big Gamey a pak se uvidí, co dál. I když předpokládám, že ty Big Gamey vyjdou celkem na dost dlouho. Řako. Takže teď tady máme Shelly, která už má 52%, 51 a jsme ani ne v minutě, takže to je celkem dobrý. Tohle jsme mohli vyhrát a hlavně, když vyhrajeme, tak to jsou hodně potom velké odměny. Jo, ještě připomínám, že já jsem free to play hráč, což je, že nemám žádný navíc gemy, navíc peníze a všechno jedu poctivě, jo. Takže proto to šetřím tak dlouho už a kdyby se náhodou někdo divil, proč mám jenom tak málo boxů, jo. A když už to šetřím, já nevím, asi 4 měsíce, tak jsem prostě free to play hráč, nám gemy, nemůžu si kupovat token doublery a všechno musím šetřit poctivě, jo. Teďka jenom když potom už dělám ty openingy, tak lístky do toho vrazím. A tak lístky jsou taky zberem. Jest, ta už jde dolů. Ta už jde dolů, lidi. To už nedává. Kam ne, ona nám utíká, kámo. Dělejte, 15 vteřin. Dobrý. Pojď. Yes. Tak kolik bude odměna? 420, OK, ale na menším účtu jsem měl větší odměnu, ale tak nevadí. Kolik? Krása, hele. 5 beden a máme to. Připomínám, že tady to bude můj rekord bedna. Jsem velký. Yes! Teďka se musím rychle skovat do tamhle toho keře, protože tady se celkem začíná dobře. Hlavně nikdo nesmí jít bokem. A jde, sakra. A asi budu utíkat. Sakra, tak tady to se mi teda nepovedlo moc, abych se jako přiznal. Tak. Méďo, musíš mě chránit. Méďa tam odvádí skvělou práci. Krása, a budu mít teď tady, by měla přijít Shelly a měl bych to do ní dát. Tamhle. Ta šoky, kámo. Pojďte. Proč mají star power? Dobrý. No jako, dostávám celkem dost na zadek. Tady je spíš dobrá ta Jessie, ale já za Jessie moc neumím. Protože tam se hlavně musí mířit a já celkem auto aimuju. Kašlu na to, budu utíkat asi. Ježiš. Ne, to jsem hodil na pytel. Ty 2 minuty bychom ale měli mít. Jo, 2 minuty snad budou. Jestli mě dělá to teďka tahá, nice.
A 2 minuty, už to dáváme. Já myslím ale, že to je 2 minuty 9 nějak až. Tak teď jsem mrtvej. Pojď, jest je to tam. Dobrý, 2 minuty 12. Není to můj rekord, ale mám... Vyhrál jsem to a... Počkej, já jsem dal za jeden. Asa, hele... Brr. Tak tohleto jsem celý posral. Aha. Tak to se omlouvám. Ježíši Maria. To je byly velký odměny, kámo. Ten Daryl bude v tady těch dvou bočních tady. Šas ani ne... Tamhle. WTF? Tak tento třeba, nevím jestli to umí hrát, ale... Během 21 vteřin dostal 24% dolů, nevím jestli to je úplně v pohodě jako. Tady teda chodíme teďka s Jessie. Ježíš, tak to mě vážně štve, kámo. To snad není možný. Škoda, že jsem to dal jenom za jeden lístek, už jsme toto mohli mít. Neřešte mýho medvěda, jo? Já jsem neviditelný. Škoda, že není i můj medvěd neviditelný. Ale o tohle to jde. Si tam teďka na ní... Jako vážně se takhle vrátil špatně. Tam má Shokiho. Ka... Pojď. Yes. Kolik? Zase 420, nebo kolik? 460, dobrý. Nice, mám to, hoši. Konečně mám prostě ten počet a já se teda vyfotím. Že jsem to konečně dosáhnu. Není to úplně mega číslo, ale je to zase největší číslo, co se u mě týče a odkryju vám to až v příštím videu, kolik jsem dal. Takže pokud se vám tady to video líbilo, tak tady můžete zanechat like, můžete zanechat třeba, jo, můžete tady zanechat třeba 300 lajků pro další podobný video tak, z takovýhle special eventu. Mějte se krásně a u dalšího videa zdarec.